Nejlepší, co znám, zbývá jenom chvíle, než zvítězíme zas. Každý z nás pozná to sám. A libe, a libe, a liberec. A libe, a libe, a liberec. A libe, a libe, a liberec. Máte kupon do 3/4 na 3, to znamená... Petr Lukáš! ...která ho přivádí k nahrácímu dresu barevné. Co Petr Papoušek je dnešním kapitánem bílomodrých. Celý život. Já bych se vám poptal, aby v té další 60. byla stejně tak úspěšná a sbírala aspoň tolik titulů, jak to bylo v té první. Skvělý, děkujeme ti moc, Vítr Lavička! Tak já bych potřeboval se zvládnout i v 5 let, vždycky mezi titulama se zkrátí. Ano, ty tituly, aby ta radost, co se tady prožívám i já. Thank you.
jsou Radim Brejte a společně s ním Honza Mikula, Ondra Karafia, Tomáš Karvine a vy si v rámci oslav 60 let. Překonat ten bronz, který mají třeba zlatou medaili, nebo z toho bude fúzovka jenom stříbro. Budeme tady... ...to má na svědomí díky Ryšas. Vzhledem ke spalovnu zraní Strýniče, myslím, že to nám bylo utkání. Je pravda, že Umtiti před zápasem neměl úplně klasickou rozcvičku, jako všichni kolegové. Byl... Nestát na žádné straně. Zůstat nestraní. A ještě k tomu na takové úrovni. To je fakt těžký. Poslední dva roky jsem se dokonce stal nestraným celosvětově. FIFA sudí, tak se mi oficiálně říká. Jenomže realita je úplně jiná. Ta trocha zájmu a respektu, které je mi občas dáno zažít, když se někomu neznámému představím jako fotbalový sudí, stojí v hrubém nepoměru vůči šoku a nedůvěře, které při podobných příležitostech běžně zažívám. Třeba ve společnosti. Dobrý den, co děláte? Dobrý den, já jsem fotbalový sudí. Fuj! Fotbalový sudí, který by nevyzařoval přirozenou autoritu, by na hřišti nikdy nic nedokázal. Bez charizmatu, bez instinktivní schopnosti se prosadit, by to žádný sudí nikam nedotáhl. No to je jednoduchá rovnice. Kdo zklamal ve vlastním životě, no ten tuplem zklame i na fotbalovém hřišti. Kdo má spackaný život, ten bude i na fotbalovém hřišti působit jako packal. Příští zápas je vždycky ten příští. Matias Summer. Neviděl jsem to, ale na červenou to nebylo. Michal Václavík, brankář. No, prostě fotbalisti. Umíte skandovat? Jo. Super, tak si něco zkusíme. Já budu něco říkat a vy mi odpovíte sudí. Ano? Tak, na zkoušku, já něco říkám. Sudí! Nejdůležitější můžem na hřišti je? Sudí! Nejdůležitější můžem na hřišti je? Sudí!